Posádka je připravená. Jak se ti sedí? Skvělý? Dobrý. Takže uděláme kontrolu všeho, aby jako nedošlo k nějakým nepředvídatelným situacím. Takže, jak jsme na tom? Stěrače. Stírají. Výborně. Nouzový východy, víš, kde jsou? Uvidíme, Kamkoliv, v podstatě kamkoliv. Takže, uděláme zkoušku. Pravý blinker. Já ho zabiju, Funguje. Tady se bude odbočovat dlouho, no. Jo, posledně ano, to vás upozorním, když jsme dělali zkoušku, tak to opravdu narval do lidí a Piaggio přišel o 2 prsty, no, jako. Takže jste tady všichni na vlastní nebezpečí, jo. To vás upozorním předem. Je to fakt nebezpečí. Co máme k pití? Občerstvení funguje? Výborně. Levej blinker. Levej. Taky funguje. Dneska můžeš jet rovně a zatáčet na obě dvě strany. Stále kvokán. Stále kvokán. To všichni. Výborně. Fantazie. Takže vyzkoušíme přední světlo. Jestli nám funguje. Jestli můžeme jezdit i v noci. Výborně. Taky to funguje. Tak, teďka, jo, já jsem vám zapomněl říct jednu věc, ono to má i satelitní navigaci, jo. Se satelit je komunikace, jo, to tam je. Takže ještě uděláme kontrolu podvozku. Kontrola podvozku. Všechno funguje? Levá podhuštěná, tak to jede nalevo, tam je dost místa v pohodě. Takže, můžeme? Co posádka? Skvělý. Takže navážeme spojení. Výborně, spojení navázáno. No, a teďka přijde to, na co všichni čekáte. Tady vzadu, jo, ještě kousek, prosím vás. Fakt nevíme, co to udělá. Ženy s dětmi běžte opravdu hodně daleko. A teďka to odstartujeme. Takže pomůžete mi 1999, 998, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,